Rostě zůstal a máme tady krásnýho šupináče. 19.20. Jsme tady sotva pár hodin, zatím se docela daří. Měl jsem 5 záběrů, což je super, a teď jsem chytnil nádherného šupináče 2280. Přišel na biosquid s popkou broskev. Tak se na něj pojďme podívat. Krasavíček. Tak pojdrž. Ahoj, jmenuji se Jirka Král, je mi 36 let, lovu kaprů se věnuju přibližně půlku svého života. Moje začátky byla řeka Sázava, kdy úspěch byl kapr 60 cm, později mi to přestalo vyhovovat a začal jsem navštěvovat řeku Labe a přilehlé pískovny, kdy se konečně začaly pro mě dostavovat lepší výsledky. Poté jsem začal spolupracovat s firmou Imperial Bites a Tomášem Blaškem, kdy jsme každoročně uskutečňovali nějakou tu výpravu do zahraničí. Byl to legendární Cassien, jezdili jsme taky na Der, na jezero Madin, kde se nám podařilo po každé ulovit nějaké pěkné ryby. Píše se rok 2015, s firmou Imperial Bites už nespolupracuju, došlo k ukončení zastoupení Tomáše Blaška s firmou Imperial Bites, což mi moc nevyhovovalo. Roky navštěvujeme s mým kamarádem Martinem revír Hejlov, jezdíme na závody Kerdovi Těšínskýmu, slovo dalo slovo, a od letošního jara spolupracuju s firmou Jetfish. S produkty firmy Jetfish se zatím seznamuju, lovil jsem na legendární bojlí Biosquid, dále na řadu Mystery, která se mi také osvědčila. Z plovoucího bojlí bych rád vyzvihnul broskev, kterou si já osobně dolaďuju černým pepřem. Nyní jsme na poslední letošní výpravě, jsme na revíru, kde se smí pouze nahazovat, jsou nutné dlouhé náhozy. Prozatím se mi daří, ulovil jsem několik krásných kaprů a z nichž 5 je 20+. Tímto bych se s váma chtěl rozloučit. Za Jetfish tým Jirka Král.